Máme tady dámy z Hradce Králového. No, tak s nima uděláme možná rozhovor. Jedna už brečí, už se nemůže dočkat, až přijde domů. No, to se nemůžu. Děvčata, nemáte hlad? Hlad nemáme. Je tady o vás dobře postaráno? Tam Kaťa. Ne. Postaráno. Bambulku? Bambulka spadla dvakrát do vody. Ty pohodě. Dneska je trénink v pohodě, jak jste slyšeli od Adély. Adélo, pozdravuje tě děda. Skupina nejstarších kajakářů na řece Mirně v akci.